Právě této knížky. A to jsme si říkali, že by byla velká škoda, kdybychom vás o takovou věc ochudili, pochopitelně. Takže já bych poprosil, jestli tady někde máme ještě i další osoby, které se účastnily tiskové konference, tedy zejména pana generálního ředitele společnosti Albatros Media, u které nakladatelství C-Press vydává tuto knížku, už je tady s námi, tak to je pan Václav Kadlec. Klidně ho také přivítejte potleskem. No a za České dráhy by tady měl být také vrchní přednostá depa historických vozidel pan inženýr Jindřich Rachota. Krásný dobrý den i jeho přivítejte potleskem. Přátelé, protože ten křest stylově určitě musí proběhnout u parní lokomotivy, takže teď by to jaksi z toho fotografického hlediska nebylo úplně ideální. Tak já bych možná ze začátku předal slovo panu Palátovi, aby jenom tak trošku zrychlil.